těšíte? A na co se těšíte nejvíc? Na kometu. Že vyhraje. Do vlaku, do vlaku. Až bude vlak na nástupišti, ukáže vám další postup. V tomto pořadí. No a se těším jako na to, že to je venku a jako, že to je první winter klasy, kam se jdu podívat. No, tak já jsem taky na to nikdy nejel, na to no, tady, s kometou. Hora říp. Hora. Pálava. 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 Jo, to je pálava. Tak bude to trošku něco jináčího, jak normálně, ale asi tam bude ty obrazovky, takže to mi bude stačit. Ligový zápas na fotbalovém hřišti, nevím, co bych na to řekl. Jak bylo za Lužankama ten zápas Kometa proti Plzni, tak jsem tam byl, tak jsem se díval tam přímo, venku. Na vítězství! Na vítězství! Se spíš těším na tu atmosféru, i když to širé nebe bude zážitek, který není úplně častý a nebude se asi už moc krát opakovat. Completamos hoje.